Ahoj kamarádi, ahoj bojovníci, děkuji vám, že jste přišli na moje další video. Děkuji vám, že mi píšete tolik zpráv. A chtěl bych zase tohleto video věnovat pár odpovědím na vaše otázky ohledně té Ukrajiny, co mi píšete. Chtěl bych možná vysvětlit nějaký takový určitý malý nepochopení, který mi připadá, že se trošku prolíná těma mýma videama, které se věnují tomuhletomu tématu. Mě to dění na té Ukrajině zajímá hlavně z té vojenské stránky. Primárně úplně ty informace, po kterých já tam jdu, tak jsou prostě funkční vojenské věci, které by šly případně v budoucnu použít pro ochranu našeho území, naší vlasti. A v tomhletom pohledu já to sleduju, vnímám a zaznamenávám ty informace a zhromažďuju. Na druhou stranu mi často vytýkáte pro ukrajinský postoj. V tomhletom bych s váma úplně nesouhlasil. Já s ukrajinskou stranou v několika ohledech spolupracuju. Je to pro mě zaměstnání, je to jedna malá část příjmu, za to se vůbec nestydím, ale v tom pohledu těch sympatií, tak tam nejde ani tak o to, že bych nějak sympatizoval s tou Ukrajinou, s tou ukrajinskou stranou, ale spíš ve mně roste dost podstatná nenávist k tomu politickému uskupení, který teďka ovládá Rusko. Ne k samotnému Rusku, ne k samotným Rusům, ale k tomu politickému uskupení nebo směru, který reprezentuje nejviditelnějším způsobem pan prezident Putin, tak to skutečně je směr, který mi nesedí a nemyslím si, že z tohoto ohledu může vzejít ještě něco dobrýho, co se týče nějaké domluvy. Pokud máte pocit, že fandím té ukrajinské straně, ano, máte jednoznačně pravdu, ale je to zas způsobený tím, že se zastávám slabšího, zastávám se hlavně těch Ukrajinců, kteří bojují za tu svoji svobodu, i těch ruskojazyčných Ukrajinců, kteří tam bojují za tu svobodu, a všech Ukrajinců, kteří zažívají utrpení díky té invazi, díky tomu útoku na Ukrajinu, který to Rusko udělalo. A když říkám Rusko, myslím tu politickou reprezentaci, tu vojensko-politickou reprezentaci, reprezentovanou, představovanou především panem Putinem. Ale samozřejmě to není jenom on, byť je nejvíc viditelný cíl, ale samozřejmě to jeho rozhodnutí vychází i z nějakého takového celkového morálního a mocenského nastavení celé té kliky, která je kolem něho utvořená. On není jediný, kdo to tam vlastně utváří, tu soudobou ruskou politiku. Já jsem chtěl zopakovat, už jsem to říkal několikrát, že kdyby to Rusko zautočilo na Finsko, budu se zastávat Finu. A vy, proruští přátelé Putina, co mě sledujete, a nevyčítám vám to, ani vám to nerozmlouvám, ale věřím tomu, že vy byste zase našli spoustu argumentů, proč jsou Finové fašisti, proč jsou Finové nacisti, protože mají taky takovou tristní historii. A zase byste mi vyčítali podporu Finska, podporu napadeného Finska nějakýma historickýma konsekvencama. Kdyby napadli Rusáci Estonsko, bylo by to to samé. Kdyby napadli Polsko, bylo by to to samé. Našli byste spoustu důvodů. Já jsem vám chtěl jenom říct, že vás pro ruský lidi, pro ruský občany České republiky nechci vůbec tady o ničem přesvědčovat. Mně je nejpříjemnější mluvit o těch vojenských věcech, kterým nejvíc rozumím, a dávat vám v nějaký povědomí, ale rozhodně se nebudu vyhýbat mluvení o té politické stránce, protože ta je s tím samozřejmě neoddělitelně provázaná. A jak jsem říkal v tom minulým dlouhým videu o té Ukrajině, já beru velice vážně to, že nás Rusko vyhlásilo za nepřátelský stát, považuje nás za nepřítele, a kdyby mohlo, nebo když k tomu někdy v budoucnu dostane příležitost, tak s náma udělá krátký proces. Spousta z vás, co mě sledujete, tak vnímáte v té válce dvě strany. Tu proruskou, kde je to Rusko plus nějací ti jeho političtí přátelé, nebo jak to říct, Bělorusko a potom různý ty východní státy, Irán. A potom tu proukrajinskou, což představuje především USA a celá západní Evropa, nebo nevím, jak to říct. A snažíte se přiřadit jedné z těchto dvou stran. A já tady vnímám, z mého pohledu se to málo říká, vnímám tady třetí stranu, a to jsme my, Česká republika, my Čechové, nebo my obyvatelé České republiky, protože ne každý obyvatel České republiky se musí cítit Čechem a je to jeho právo. O Slovákách už ani nemluvím, ti se vydali nějakým směrem, který považují za nejlepší, a je to dobrý zkusit, třeba budou mít štěstí, já jim to velice přeju, ale ty naše cesty
cesta česká, cesta slovenská. Mám pocit, že se už mezi nimi rozevírají poměrně nůžky a v té budoucnosti už to půjde asi horko těžko sklapnout. Co to je ten český pohled na tu válku? Já už jsem to naznačil tím, že považuji Rusy za nebezpečí. Nepovažuji je za nepřátelé, ale považuji za nebezpečí. A i pokud bych si připustil nějakou hypotetickou představu, že ti Rusy jsou dobří nebo v právu, tak já bych to tak trošku přirovnal ke kombajnu. Ke kombajnu, který jede posíct pole pšenice, aby nakrmil svoje lidi, aby prostě ta pšenice nepřišla na zmar, aby to políčko obdělal. Jo, je to taková idylická představa a asi proti tomuhle tomu by nikdo nemohl nic namítat. Když si na chvilku představím, že to Rusko nelže a má ve všem pravdu, tak ho vidím jako takový kombajn, který vyjel prostě sklidit tu pšenici. A proti tomu se nedá nic namítat, je to veskrze dobrý čin. Ovšem pokud já budu člověk, nebo zajíc, nebo srnec, který v tom pole té pšenice bydlí, a já ten kombajn včas nezastavím, nebo před ním včas neuteču, nebo on nezmění směr, tak mě ten kombajn zabije. Ať už to myslel dobře nebo špatně, ale pokud já jsem natolik malej, že tyhle ty věci neumím ovlivnit, že neumím odejít z toho pole, že je to prostě můj domov, že neumím zastavit ten kombajn, že ho neumím přesvědčit, aby tam nevyjížděl nebo vyjel jindy, nebo jel víc opatrněji, tak ten kombajn mě zabije. A v tu chvíli je to pro mě problém, v tu chvíli je to pro mě zlo. Celý svět ten kombajn může považovat za dobro, ale já z pozice srnečka, z pozice zajíce, který chce chránit svou rodinu, tak v rámci svých možností se pokusím udělat všechno pro to, abych tu svou rodinu v tom poli uchránil, která není tolik vidět. A tady v tomhle tom vidím mnoho paralel s tou Českou republikou. Víc to nebudu vysvětlovat, přemýšlejte o tím sami. Prostě jsou tři pohledy. Jeden proukrajinský, proruský a pročeský. A myslím si, že ten pročeský není vůbec jednoduchý a měli bychom se, nechci vůbec nikoho přesvědčovat, ale dívám se na to s trošku složitějším pohledem, než prostě dobro je nalevo nebo napravo a zlo je nalevo nebo napravo. Tak, dobrý úvod. Bál jsem se, že vám to pravděpodobně nevysvětlím, ale kdo mě pochopit chtěl, tak mě teďka pochopí. No ne, tak ne, tak si pojede pořád tu svou proruskou notu. Teďka k tomu, proč vůbec ty videa natáčím. Pořádně píšete. Ztrácíš odběratele. Kdyby se zvěnoval přežití, kdyby se zvěnoval tomu, co dělal prostě před tou válkou, tak by ti lidi nenadávali, tak by lidi tě měli víc rádi, takhle ztrácíš popularitu. Je to pravda, vím to a vidím to na tom sledování, vidím to na vašich reakcích, na vašich komentářích, na dopisech, co mi píšete. Lidi, co mě sledovali, píšete mi 15 let, v podstatě od začátku, měli jsme tě rádi, Dago, a teď nevím, co se s tebou stalo, jestli tě někdo uplatil, nebo jestli tě někdo vydírá. Já subjektivně mám pocit, že jsou pořád stejné, že pořád chráním ty stejné morální hodnoty, že je prostě potřeba se bránit tomu protivníkovi, bránit se při napadení a pomáhat slabším. A co se změnilo, tak je podle mě pan Putin a ten útok, který on rozpoutal, ale nechci vás o tom přesvědčovat, je to můj prostě pohled a já nemůžu jinak, jsou určitý věci, které má každý člověk v sobě nastavený. Byli byste radši, abych prostě mlčel a říkal vám ukázal vám další nůž, ukázal vám další batoh, tak jak k tomu prostě sklouzli ti youtubeři, který, aby jim to nezasahovalo do různých obchodů a do různých vztahů, tak se tomu věnují více neutrálně. Tu neutralitu o té si klidně můžeme popovídat, já jsem byl dlouho neutrální, vždycky jsem ale zároveň říkal, než si zjistím dost relevantní informace, které mě přesvědčí o tom nebo o tom pohledu. A ty informace jsem už získal. Nebudu to tady říkat v tomhle videu, jsem to několikrát naznačil, ale já už prostě nemůžu být neutrální. Pro mě ta ruská agrese je zlo. Po té politické stránce klidně respektuju ty vaše pohledy na to, jestli to bylo potřeba nebo nebylo. Ale z mého pohledu, a o tom jsem přesvědčený v podstatě na úrovni, jak kdybych to viděl na vlastní oči, tak jsem přesvědčený, že se tam ty zvěrstva na těch civilistech dělí. Dělí se tam i na Rusech od ruské armády. Pozor, od ruské armády. Ukrajinskou armádu teďka neřeším. A z mého pohledu ta invaze byla nezvládlá. Teďka je to taková velká improvizace. Nikdo nechce ustoupit. A trpí tam ti civilisti. Nebo trpěli tam, dokud ta fronta se nezafixovala. Teďka už je to takový relativně dobrý.
oblasti, který má pod správou Rusko, tak byli z velké míry vystěhovaní ti lidi, kteří pro ně byli problémem, tak byli staženi nebo utekli, nebo prostě ti Rusové ho tam tu dostali pryč. A v oblasti té fronty už tolik lidí jako není těch civilistů, aby trpěli, tak jak když třeba ta armáda postupovala, nebo když Wagnerovci ovládli Bachmut, co se tam jako dělo. Můžeme si o tom promluvit v nějakým jiným videu, ale možná na jiné platformě, protože to by mi YouTube asi smazal, kdybych byl moc konkrétní. Takže to není o tom, že bych neměl rád Rusy, že bych neměl rád Rusko. V tom se zase až tak nic moc jako nezměnilo. Kdyby se ta ruská politika změnila, tak já si myslím, že během pár let by znovu se nastavil nějaký status quo a mohli bychom zase spolupracovat, ta Evropa, ten svět a to. A prostě všetci jsme trošku pragmatici a víme, že s těma ruskýma surovinama je nám jako líp oproti tomu světu, že máme takovou, ne že konkurenční výhodu, ale spíš nevýhodu. A stejně je trošku kupujeme a prostě byl bych rád, abyste ty vztahy nějakým způsobem ustálili. Zároveň si myslím, že ta Ukrajina, tam už to nikdy nebude jako dřív, tam už to nikdy nebude, myslím, ty hranice a ta velikost taková, jaká byla před tou invazí. A dřív nebo později dojde k nějakému jednání a teď ta válka, co tam probíhá, tak se bojuje hlavně o ten výchozí bod k těm jednáním. Protože při těch jednáních už se moc jako necouvne. A to, co udrží ty jednotlivé strany do toho jednání, který trošku předpokládám, možná naivně v příštím roce, nějaký začátek teprve, protože to bude velice složitý. Takže teďka se tam bojuje do krve a do poslední chvíle, do posledních možností ekonomických, kdo jakou linii udrží, kdo se kam případně posune, kdo jaký území bude ovládat. Takže nejsem věštec, ale chápu to, že ti Ukrajinci chcou bojovat i za cenu velkých ztrát a velmi jim v tom fandím. A myslím si, že v tom Rusku, to Rusko je víc v neprávu než v právu, ale hlavně já si myslím, že pro tu Českou republiku, pro nás, pro český občany, ať už se cítíte, jakým chcete, tak je výhodnější, aby ta válka proběhla teď a ty ztráty probíhaly tam, na té Ukrajině, než aby jsme to za 5, za 7 let, za 10 přenechali našim dětem a řešilo se to prostě potom znovu. Takže radši, ať se to teďka nějak vymlátí a potom se to nějak domluví a vydrží to třeba 30-40 let a bude zase pár desítek let klid, doufám. Tak a teď už k těm konkrétním, já se tady snažím projít takovým, no to jsem teda, myslel jsem, že si to zkrátím a nebude to úplně jednoduchý. Teď už k těm konkrétním otázkám. Ten nadpis, který je v tomhletom videu, tak je trošku, nechci říct, že clickbait měl přitáhnout pozornost, ale já vám to hned vysvětlím. Jedna z častých otázek je, ještě se trošku zastavím a vrátím. Vy mě nadáváte, netoč ty politické videa o té Ukrajině. Máš názor, dobře, ale nechci ho pro sebe. Kamarádi, YouTube je trošku pro mě takový zaměstnání. Ne velký, ale ne jako hlavní, ale samozřejmě z něho dostávám peníze. Ne ani tolik z reklamy, ale hlavně od vás, od kamarádů, kteří mě podporujete, kteří mi píšete a kteří mi třeba dáváte návrhy na různé témata. A já ty témata točím podle toho, co vás zajímá. Jo? Takže když se mě ptáte třeba na Ukrajinu a někdo mi teďka vlastně tohleto video točím na základě člověka, který mi poslal zase 2000, což je pro mě obrovská částka, s tím, že mě jako chce hlavně podpořit a že se mu líbí, jak mluvím o té Ukrajině a jestli bych třeba jako ještě se tomu chtěl věnovat, ale že to nechá na mě, že cítí, že mám, že hodně lidí zase k tomu má odpor, že na mě jako útočil. Mně to útočení až zas tak nevadí. A z jednoduchého důvodu. Ne, že už bych byl takový, jak to teďka říct, otupělej, že by mi to nevadil, ale já jsem si všiml jedné věci. Spousta lidí, kteří mi nadávají za ty proukrajinské postoje, dejme tomu, já bych spíš řekl protirusky, ale když hodnotím nějakou činnost Ukrajinců a prostě líbí se mi to, jak oni být daleko slabší jako země, být daleko víc vyčerpaní, být obrovský ztráty, tak se prostě snaží, tak mě to prostě nenechává chladný. Jestli mi věříte, že mám srdce bojovníka, nebo prostě mi máte za nějakého pozera, ale prostě mě to prostě nadchává, prostě jsem z toho nadšený, že oni se jako brání, jo, prostě i přes všechny ty problémy, které oni jako mají. A tím neříkám, že jsou dobří nebo špatní, já si myslím, že jsou dobří, ale
respektuju, že každý na to může mít jiný názor, každý vychází úplně z jiného světonázoru a z jiných informačních zdrojů. Tak teď jsem se zamotal, teď nevím, co jsem chtěl říct. Jo, a že jsem si prostě všiml, že spousta lidí mi nadává, já to čerpám ty interakce hlavně z Facebooku, protože tam píšu i spoustu různých takových rychlých informací a rychlých vlastních názorů a tam, když prostě napíšu něco pro ukrajinského, tak mě spousta lidí poměrně hrubým způsobem vynadá. Ale já jsem si všiml, že ti lidi mě tam můžou komentovat jenom přátelé, v uvozovkách přátelé, jako Facebookoví přátelé. A tím mě prostě nadávají. Už vím přesně, kdo je proruský. Jo, jako prostě tím mě prostě nadávají. Ale zase na druhou stranu vidím, že oni si mě z přátel nevyhodijou, kdo chtěl, tak si mě vyhodil. A oni, jim prostě stojí za to zůstat v těch mých přátelích, i pokud mám jiný názory než oni. A na druhou stranu, pokud napíšu nějaký status, který je třeba vtipný, nebo který je o přírodě, který je o přežití, jo, nebo prostě takový, tak mi tam klidně dají like. Prostě, takže beru to, že oni hodnotí ty konkrétní témata. Když prostě napíšu něco pro ukrajinského, tak mě za to zepsujou, že jako je to blbý. Ale když prostě napíšu něco o přežití, jo, něco takového jako zase jiného, tak mě klidně dají jako palec nahoru, nebo mi tam napíšou pěkný komentář. Mezitím je třeba den, dva nebo půl dne jenom prodleva, takže vím, že ten člověk neútočí na mě, když mi nadává. On útočí na ten můj názor, na ten můj konkrétní názor k té Ukrajině. A to se mi hrozně líbí a tak si myslím, že by měla diskuze vypadat. Že si to jako nebrat osobně, prostě říct si, nebo aspoň já si to tak představu, že ten člověk má v hlavě. Ne, tak to leze jako blbě, tady nemáš pravdu, tady seš hloupej a tak ti to teďka naložím a naloží mi. Ale prostě v něčem jiným, v čem se jako zhodneme, tak to pro něho není důvod mě nějak zatratit. A to se mi hrozně jako líbí. Asi to nemáte všichni, všímám si tady, že jste tady jako i trošku z vás cítím z některých jako nenávist, ale to je skutečně pár jedinců. Nicméně zase, jo, pořádně chodíte sledovat, takže minimálně nějaký přínos na to pro vás má být, aspoň, že se třeba utvrdíte ve svých názorech, že třeba neříkám pravdu. Tak. A teďka vlastně, abych řekl, mám tohleto video zase vlastně zaplacený, nebo člověk, který mě prostě podpořil, tak mi jako řekl, rád poslouchám ty videa o Ukrajině, zajímalo by mě třeba tvoje, jak on to tam psal, tvoje informační zdroje, z čeho jako čerpáš. Těch informačních zdrojů je spousta, já bych je zhrnul pod zkrátku OSINT, což je prostě vytěžování veřejně přístupných zdrojů. A trošku bych vám to chtěl popsat. Já mám přístup i k nějakým jiným zdrojům teďka, ale to zase zní jako na machrovaně. Ale z důvodu své práce, tak prostě mám umožněný přístup určitým jako zdrojům, které nejsou úplně v úzovkách veřejný. A tím nechci machrovat, je to prostě součást prostě zaměstnání. Ten OSINT. Já třeba se hodně zaměřuju na některý konkrétní lidi, který sleduju na Twitteru, který tam valijou na každodenní bázi. Jsou to prostě jako odborníci na tu vojensko-politickou problematiku a valijou tam nějaký konkrétní jednoduchý zprávy, plus to mají vždycky jako ozdrojovaný, takže vlastně já si přečtu nějaký zprávy od nějakých lidí, kterým věřím, kteří jsou tam pod plným jménem a když mě ta zpráva zajímá, tak se pak prostě podívám na ty odkazy, na ty zdroje a vlastně rozšířím si to povědomí o tom. Dále hodně třeba používám, hodně dobře mám nastavený tu službu Google Alert, což si můžete nastavit každý, když vás něco zajímá a teď si třeba vymyslím, jste známá osoba, tak co se objeví o vás, tak si tam nastavíte svoje jméno, nebo si tam nastavíte nějakou přezdívku Dago, nebo si tam prostě nastavíte něco o ukrajinské válce. Je tam důležité vychytat ty konkrétní klíčové slova, které vlastně vás jako zajímají a ono při troše dovednosti už to jako pochopíte, aby vám prostě nechodil spam. A dá se tam nastavit, jak často vám to má chodit, jestli třeba okamžitě, nebo jednou za den, nebo to. A vlastně ten Google Alert, vlastně když ten vyhledávač od Google, tak zaznamená nějaký nový článek, nějakou novou informaci, kde se vlastně objeví ty klíčové slova, na které to máte nastavený, tak vám pošle upozornění do mailu. Takže máte neustále online, ono je to trošku zpožděný, než to prostě přechroupá ten Google vyhledávač, než to zaindexuje, to je ten správný název. A potom vám vlastně pošle upozornění, takže máte z celého světa, můžete si tam zakliknout třeba jenom z České republiky, český jazyk, nebo si to můžete zakliknout, že to chcete anglický, anebo všechny jazyky, ale jenom určitou oblast, jo, takže vlastně
Může se to tam hodně tak vyselektovat a začnou vám chodit jako vlastně zprávy úplně. A to je v podstatě takový základ toho OSINTu, jo? Že vlastně vytěžujete a ten Google to dělá zadarmo. Výborná věc. Potom mám přístup ještě k nějakým svodkám, vlastně informačním ohledně určitých témat. Jednak něco takového dělají samozřejmě tajní služby a oni dělají víc takových jako typů a můžou to vlastně předávat jako lidem, kteří s nima spolupracují a vlastně potřebují to k té své práci, tak tohle to dělají, nebo to dělají i soukromí služby. Jo, ještě abych řekl to zase, to není nic vyloženě tajného, jo, že by někdo dostával nějaký zprávy vojenského charakteru, úplně nějaký tajný, ale prostě oni mají svoje informační zdroje a vždycky z toho někdo dělá nějaký jako výtah a podle určité hloubky toho zanoření, tak to můžou dostávat různí lidi a samozřejmě třeba lidi ve vládě, tak dostávají samozřejmě tajné informace, ke kterým se běžný smrtelník nedostane. Tohle to dělají i soukromí zpravodajské služby ve smyslu spíš jakože novinářského charakteru a taky vlastně může si tam člověk předplatit nějaký zasílání informací a zakliká si tam obrovské množství témat, různý klíčové slova, které ho zajímají. A vlastně oni mu posílají, zase tam může zakliknout jednou denně, online, když se to objeví ta informace. Jo, prostě takovýhle to a vlastně zase dostává spoustu věcí z celého světa, z určitého regionu. Podobně jak ten Google Alert, takže takhle se dají vytěžovat informace. Vůbec nepoužívám třeba Telegram, jo, ještě jsem chtěl říct, že tyhle ty věci, ono je několik jako hodně dobrých světových agentur, ale jako já si to neplatím u všech. Já mám zase třeba kolegy, kteří si to jako třeba platí a vlastně přepošlou mi to, jo? Takže trošku jako ušetřím, asi by se to jako nemělo, že vlastně šidím ty agentury vlastně o to předplatné nebo ty peníze. Nicméně jako dá se takhle dostat i třeba, když si domluvíte s více lidma, že každý třeba si platí něco a tak se jako dá dostat jako hodně dobrým informacím. Vůbec třeba nepoužívám jako informační zdroj Telegram, protože to je platforma, která je zaměřená na určitý relativně úzký okruh lidí a oslovuje relativně úzký okruh lidí, kteří mají trošku jiný nároky na kvalitu informací a ty informace, které se tam ocitají, co se týče té války, ať už z té ruské nebo ukrajinské strany, tak jsou, nechci říct, že dezinformace, já to slovo nemám úplně rád, ale jsou to vyrobené informace, které mají předat nějakou message, nějakou třeba citově zabarvenou, která není úplně třeba shodná s jako reálnou pravdou. Jo? Jako, takže Telegram není úplně můj zdroj. Dřív jsem to používal, občas se podívám na nějaký videa, které mi třeba nebo odkazy, které mi někdo pošle, ale dřív jsem si s tím dával tu práci, že jsem si to třeba ověřoval a zjistil jsem, že ty informace třeba mají reálný základ, ale jsou tak úplně zabarvený, že nejsou použitelné jako informační zdroj nestranný. Tak abych se konečně dostal k tomu titulku. Já třeba teďka nedávno, 4. října, tak vlastně jsem zachytil informaci, která mi přišla vlastně přes to Google Alerts, že vlastně je taková stránka swissinfo.ch, kde vlastně informují Švýcaři o nějakých takových základních informacích, co se děje u nich ve Švýcarsku, jako prosvět, jo? Jsou tam multioborové informace a teď se tam jako objevilo, oni tam mají taky v tom Švýcarsku poměrně dost těch ukrajinských uprchlíků a oni vlastně teďka vláda začíná vytvářet nějaký program, prostě se těch ukrajinských uprchlíků chcou zbavit dobrovolnou cestou. A oni prostě zjistili, nebo mají představu, oni tam mají taky nějaký sociální program pro uprchlíky, tak jak my třeba tady v České republice jsme jim předávali nějaký ty sociální dávky, nebo nevím, ty dávky podpory, nevím přesně, jak se to jmenovalo po té stránce toho přesného názvu, ale vlastně všechny státy, které přijímají ukrajinské uprchlíky, tak to samozřejmě nemůže být chaotické, ale mají nějaký státní programy, na základě kterých je jim poskytována nějaká podpora na život, na bydlení a to. A to sami mají i ti Švýcaři a oni to mají poměrně takový jako bohatý, že tam ti ukrajinští uprchlíci, všichni uprchlíci, kdo se dostanou do Švýcarska a jsou zařazeni do toho programu S, nevím přesně, jak se to jako označuje, tak jako ti Švýcaři jsou prostě poměrně štědří, je to bohatá země, štědrá země. A oni teďka chcou vlastně už přestat poskytovat tu podporu těm ukrajinským uprchlíkům. Nevíjou ještě přesně kdy, tak nějak v té vládě se dohodli, že by to mělo být zhruba tak 2-3 roky po té válce, jakože už by pomaličku chtěli přestat tu podporu a oni teďka vymysleli takový program, že budou ty Ukrajince ne nutit, chtěl jsem použít slovo nutit, ale motivovat k tomu, aby prostě to Švýcarsko opustili. A
ten program bude trvat 6 až 9 měsíců, co si pamatuju z toho článku, co tam byl, že jak si to najdete přímo na těch stránkách, pokud vás to zajímá, swissinfo.ch a 4. října to vyšlo. A vlastně oni je budou motivovat tím, že jim nabídnou peníze za odchod. Bude to $1,000 až $4,000, což není vůbec málo za to, že vypadnete z nějaké země, co by uprchlík, ale jde tam o to, že vlastně to se bude postupně snižovat. Takže oni, když to jako vyhlásili, že je ta možnost, tak jak jsem to pochopil z toho článku, tak lidi, co odejdou jako hned, tak dostanou víc těch peněz a potom, když už se to bude blížit vlastně k tomu konci toho programu, tak vlastně budou postupně dostávat míň a míň, až jenom těch $1,000 a když to prostě potom někdo prošvihne a chtěl by zůstat v tom Švýcarsku, tak ho znovu posoudijou ti Švýcaři, jestli prostě má nárok jako na ten status toho uprchlíka a kdyby to jako splnil, tak potom zase bude zařazený do toho programu, ale už to bude poměrně takový přísný a kdyby to nesplnil, tak ho prostě vypakujou z toho Švýcarska bez ničeho, prostě ho zbalijou a to. Bude se to tam jako hodně lišit k lidem, co se třeba starají o malé děti nebo co jsou děti bez rodičů nebo nějací staří hodně jako seniori 75 a víc, tak samozřejmě k tomu se bude přihlížet, že tyhle ty asi jako se na tu Ukrajinu nebudou snažit poslat tak jako brzo a jo, jako prostě bude to různě takhle specifikovaný. A proč mě to zaujalo? Tak a teď ještě krátký střih, než budu pokračovat, tak v tom původním videu, tak já jsem zapomněl něco dotočit, vlastně tak, jak jsem říkal o tím Švýcarsku, o tím modelu, že vlastně zaplatil těm Ukrajincům, aby odešli, tak jsem tam nedokončil tu svoji myšlenku, jak přeskakuju z toho jednoho na druhý. Tak vypadá to, že vlastně ti Švýcaři s tím začnou, že aby se zbavili těch uprchlíků po dobrým v vozovkách, nebo aby dobrovolně je motivovali k tomu, aby odešli, tak jim vlastně zaplatil. Pokud se tenhle ten model ujme, tak si myslím, že je docela realistický, že na to přistoupil i jiný bohatý země, ty západní, aby se zbavili těch uprchlíků, kteří by jinak zůstali na těch sociálních dávkách, tak je tímhle tím způsobem můžou motivovat, aby odešli na Ukrajinu v reálu, aby odešli z té jejich země. A klidně se může stát, že ti Ukrajinci sice odejdou z těch bohatých zemí, aby dostali ty peníze, ale možná se jim nebude chtít na tu Ukrajinu. Tak toto je z mého pohledu takový docela riziko, tohle to si bude muset ta naše vláda, nebo ta budoucí vláda, která nám bude vládnout, tak si bude muset pohlídat, aby ti utečenci z těch zemí, odkud budou odcházet, tak aby nezůstávali v jiných zemích a třeba i u nás. Já úplně si nejsem jistý, jestli ta naše česká vláda dělá veškeré ty postupy s ukrajinskýma uprchlíkama správně. Nesleduju to pravděpodobně tak dobře, jak vy. Já se spíš soustředím na ty vojenské operace a na to, aby co nejlíp to dopadlo těm Ukrajincům, tam těm bojujícím přímo v Ukrajině. A nesleduju úplně dobře to nakládání s těma uprchlíkama tady. Ale to jsem chtěl říct, že vlastně tohle by mohlo být riziko budoucí pro tu naši zemi, pro Českou republiku, pokud ty bohaté země se těch Ukrajinců začnou zbavovat, až ta válka skončí, nebo ten konflikt bude nějaký zamražený, bude nějaké jednání a oni je budou chtít v uvozovkách vypakovat z těch svých zemí, aby nezatěžovali ten sociální systém, tak na tohle to už bychom se měli předem připravit. Ti naši vůdci, ta naše vláda, ti naši vládnoucí představitelé by se měli připravit, aby tohle to se nějak podchytilo, aby ti lidi, co odchází z těch bohatých zemí a mají odejít do Ukrajiny, tak aby tam skutečně odešli. Tak to jsem k tomu jenom chtěl říct. A teď pokračujeme v tom původním videu. Já se až zase tak třeba o politiku zase trošku širší takový kontext. Jo? Hodně se mě ptáte, když jsem řekl, pište mi ty otázky na tu Ukrajinu, tak prostě někdo mi pošle mail, kde se mi jakože ptá na otázky, ale v podstatě už mi tam řekne nějaké svoje zhrnutí, co je dobře, co je špatně a že ten Fiala a ta naše vláda a takový a jaký mám prostě na to názor. To pro mě nejsou otázky vojenského charakteru na Ukrajinu. Mě ty politické věci až zas tak nezajímají. Upřímně vám říkám, že třeba já se až zas tak moc nebo skoro vůbec nestarám o to, co dělá česká vláda. Vím, že jsou lidi s ní nespokojení, že píšete hnus Fialovej do těch komentářů a tak, ale pro můj osobní život, pro tu moji činnost, kterou já vykonávám, tak ta činnost té vlády není až zas tak důležitá.
Já prostě žiju trošku jiným způsobem a pro mě je třeba důležitější, v mém životě se víc odráží od třeba rozhodnutí nějakých těch unijních těch jako orgánů, které zasahují vlastně všechny státy té Unie, nebo prostě i třeba to rozhodnutí těch Američanů, nebo i to, co se děje v té Ukrajině, tak to mýho osobního života, mýho osobního výdělku a mých osobních, no mýho prostě života, tak se dotýká víc, než rozhodnutí české vlády. A asi se mnou jako nebudete souhlasit, ale já prostě potřebuju od české vlády vědět, kolik mám každý rok zaplatit jako daní, a aby mě to paní účetní nějak spočítala a jako zaplatím to, zaplatím odvody, co mám. A v současné době toho víc po českém státě jako nechci a ani do budoucna třeba nepočítám, že budu mít nějaký důchod, nebo takhle, a jako budu mít důchod, protože já si jako platím ty povinný, já si platím ty povinný odvody. Takže nějaký minimální důchod, který bude od toho státu, tak určitě jako dostávat budu, ale nespolíhám na to a samozřejmě se snažím zabezpečit na svůj důchod i jiným způsobem, jo? Takže v podstatě rozhodnutí toho státu, toho českého nebo té české vlády, té současné, tak na ten můj osobní život nemá zase takový dopad, takže já se o tu českou vládu skutečně nezajímám. Hodně se mě ptáte, a vlastně bylo to i otázka od toho člověka, který mi zaplatil tohleto video, jaký mám názor na ty Ukrajince, co jsou tady v té České republice, že tady dělají bordel, že tady zabijou, že tady, jo, jako prostě ty všechny ty negativní věci, že jsou sprostí, že se mlátijou. Zase, jo, já to mám prostě hodně oddělený. Tohle to třeba spousta, nebo málo komu to dokážu vysvětlit. Já prostě si myslím, že ruská politika na Ukrajině, ten útok je zlo a Ukrajinci jsou dobří v tom, že se bránijou se, prostě jsou slabší, je potřeba jim pomáhat. Ale myslím, ten konflikt tam, co probíhá v té Ukrajině. To, že přišli senka uprchlíci, tak klobouk dolů před každým z vás, kdo na nějaký rámec, asi se dá říct, že všichni jsme jim v podstatě pomohli, protože ta pomoc se platí z těch našich daní, jo, plus z peněz, které si ta naše vláda půjčila. Takže dá se říct, že všichni jsme jim jako pomohli. Ale samozřejmě někdo jenom jako prská a řekne z našich daní a víc nedal ani korunu a někdo si třeba vzal i nějaký maminky s dětma, jo, na chvilku nebo tak. Prostě, a pak mi píšete, já jsem prostě dřív ze začátku tak jim chtěl pomoct a oni se tak odvděčili a oni tady dělají bordel a nikdo nám ani nepoděkoval. Abych vám jenom chtěl říct, myslím si, že to mělo smysl v těch prvních týdnech prostě pomoct těm lidem, nikdo nevěděl, co bude a velice, velice velký respekt před všema z vás, kdo jste si třeba vzali na chvilku ty Ukrajince dom nebo kdo jste poslali peníze na nějakou sbírku. Já vím, že moje nějaké osobní poděkování vám je asi jako, chtěl jsem říct zprostý slovo, k ničemu, ale chci vám za to poděkovat. Jestli vám to nikdo neříká, tak já vám to říkám a myslím si, že to v tu chvíli mělo velký význam. Na druhou stranu je tady spousta Ukrajinců, jestli třeba i když tu vládu nesledu, jo, nebo mi píšete, no a to ČT, jsi ovlivněný ČT a různý takový jakýsi Primou a to, já to vůbec nesleduju, vůbec. Ani Seznam, ani Novinky, jako nevyhnu se tomu, když se dívám na internet, tak určitě se mi stane, že zachytím očima nějaký zajímavý titulek a přečtu si ten článek, který se většinou pak týká úplně něčeho jiného. Ale český média nesleduju. A to z jednoduchého důvodu, protože já jsem plný informací z toho OSINTu a já většinou ty věci, které oni píšou v těch českých médiích, tak se dozvím dřív, o několik hodin, většinou o několik dní. A v takové ještě méně zkreslené formě. Takže já nechci říkat, jestli jsou český média dobrý nebo špatný. Jsou to prostě média, které přebírají jako informace, které už třeba dvakrát oběhly svět. A tak ta jejich kvalita, ta jejich hustota informační, já se podívám do mobilu, něco mi přišlo a zrovna čekám takovou důležitou zprávu. A tak prostě já nemám potřebu sledovat český média právě kvůli tomu, že vlastně mi chodí přímo do mailu jako ty svodky. Znovu říkám, to není nic tajného, to si můžete každý zaplatit nebo prostě i naklikat svým Google Alert a máte kvalitnější informace, než když vám to předžvejká nějaký redaktor, který tomu tématu jako nerozumí. Jo. Takže spíš mě vždycky udivuje, že takový ti proruští lidi a ti putinovci, tak mi prostě píšou, Tomáš z toho, Tomáš prostě z ČT, jsi ovlivněný a to. A přitom mě připadá, že nejvíc ty ČT a Primy a vůbec ty český média že, a novinky, že sledují a čtou oni. Protože vždycky tím jako argumentují, pak mi posíláte
různý odkazy, jo, jako prostě kde co, jakože kde jaký Ukrajinec, jako koho zabíl, nebo koho zmlátil, nebo kdo byl kde zprostej. A je to z českých médií, jo, takže daleko nejvíc si myslím, že to sledují ti proruští jako lidi. Nic proti tomu, ale prostě takový mám názor na český média. Já je tolik nesleduju. Kdybych řekl, že vůbec, hodně oblíbený je říct, nemám ani televizu. Mám doma televizu, protože když přijdou jako známí, tak někdy se to jako prostě pustí, nebo mám prostě návštěvu, tak se to pustí, ale prostě mám anténní svod, mám televizu, mám to zapojený, takže kdybych řekl, jako, že nemám televizu, je to blbost. Nedívám se na ňu. Občas jsem se podíval třeba na televizní program a viděl jsem tam nějakou pěknou pohádku a když jsem prostě doma, říkám, podívám se na pohádku. A ani mě to jako třeba nebavilo, když tam byly ty reklamy, tak jsem si ho potom radši třeba pustil na YouTube, jo, když jsem na ní měl náladu. To samé zprávy, někdy se dívám na televizní noviny, ale málo kdy je stihnu přímo v tu dobu, takže se na ně třeba podívám na internetu, protože přece jenom ty televizní noviny, aspoň ta první část se třeba týká té České republiky, nebo určitá ta část, ten blok. A takže jako je dobrý si to poslechnout ty základní informace a potom třeba si dohledat k tomu nějaký hlubší info ke každé té, pokud mě to třeba zajímá. K těm Ukrajincům. Jaké mám názor na ty Ukrajince v té České republice, jak se chovají? Já si prostě myslím, nebo já to mám v hlavě nastavené tak, že jsou to dvě různé věci. Jedna věc je, jsou ti Ukrajinci, kteří tam bojují za tu svobodu, bojují, aby udrželi ty Rusáky v té linii, bojují, aby ještě třeba vybojovali nějaký území, než se začne jako jednat. A potom jsou jiní lidi, kteří jsou vlastně rozlezli po té Evropě, ať už v dobrým nebo ve špatným, a to beru jako dva různé problémy. Jak říkám, je dobře, že jsme jim pomohli, že se s tím svezlo i spousta různých lidí, kteří úplně nejsou praví uprchlíci, kteří by úplně na to status mít neměli. Je pravda a respektuju to a věřím tomu, že to tak je, v každé válce to tak vždycky bylo. A zároveň necítím potřebu to nějak řešit, ani necítím potřebu za to jako brát zodpovědnost. Někdo mi prostě psal, ty se zastáváš Ukrajinců a já ti pošlu videa z Plzně, jo, jsem tady natočil, prostě mám to u baráku, podívej, co jako dělají. A když já jsem, jo, a vyřvávali tam, nebo se tam nějak tahali a to, a říkám, co ti na to řekli policajti. Když to řeknu policajtům, tak oni stejně nepřijedou. Jo, a to jsou takový prostě ty český ty. Tak prostě pokud mi něco vadí, když mi to teda nevadí, tak to neposílám Dagovi, ale prostě zkousnu to, jo, řeknu si, no tak dobře, tak jsou jiní a neřeším to. Když mi to vadí, tak zavolám policii. Když ta policie nepřijede nebo to nevyřeší, tak si stěžuju na tu policii. To jsou prostě ty demokratický nástroje, kteří každý jako z těch lidí může jako použít. A když si každý řekne, stejně by to k ničemu nebylo, no tak to se potom jako nevyřeší. Takže necítím se prostě zodpovědný za všechny Ukrajince tím, že se zastávám a že říkám, že je správně, aby se na té Ukrajině bránili těm Rusům, protože ty zvěrstva, co jsem prostě viděl, to bylo středověk hadra, jako prostě to je neuvěřitelný, ale jako zároveň necítím nějakou potřebu přebírat zodpovědnost za ty Ukrajince, co jsou tady. Pokud vám to vadí, pokud páchají trestnou činnost nebo nějaké přestupky, nahlašujte je, volejte na ně policii. Oni taky musí poznat, že to chování není správný, jo? Takže nemám s tím problém. A jak mi zase někdo napíše, prostě to je bonzáctví. Není. Je to normálně demokratický prostředek, který máte všichni jako občani jako k dispozici a i ta policie si prostě musí... Někdo mi napíše, volal jsem policajti, oni to jako neřešili, prostě domluvili jim a pustili je. No a teď jako vy jako občan, tak máte právo si stěžovat, že to nebylo prostě vyřešené. Je to už taky na nějaké osobní odvaze, na nějakým osobním prostě, asi to nemusí být vždycky příjemný se do toho jako zapojit, ale takhle si myslím, že by se to mělo řešit. Rozhodně to nepoužívejte proti mě jako argument, když řeknu, že je prostě dobře, že se brání Ukrajinci někde v zákopech, takže mi pošlete nějaký odkaz nebo video, jak nějaký ožralej pitomec s odpuštěním, tak prostě někde vykřikuje nebo hajluje, jo, jako tak má dostat po hubě, nebo si ho mají odvíst policajti hned a vyřešit to hned. Pro mě jsou to dvě nepropojené věci. Já si ani na ty všechny otázky nespomenu. Normálně tak, jak mě teďka posloucháte a jak to třeba ve vás vře, že prostě tohle neřekl dobře, nebo to. Normálně mi to pište do komentářů, já z těch komentářů jako čerpám taky, prostě ať vidím tu vaši náladu, ať vidím to vaše jako odpovědi. Jeden člověk se mě ptal,
jestli si myslím, že skončí ta ukrajinská válka, ta válka na té Ukrajině prostě do konce roku, že prostě ti proruští lidi říkají, že do konce roku bude hotovo. K tomu jsou jako zvyklej říkat, prostě nejsem věštec, podporuju ty Ukrajince v tom, aby se bránili, ale jako nejsem věštec. Vůbec to nezávisí už jako na nich, ani na těch Rusech. Závisí to na celém tím světě, jak do koho bude podporovat a kolik se tam prostě naveze těch zbraní, té munice a jako vůbec jaká bude ta podpora. Je to ta válka o penězích a komu ty peníze dojdou dřív, komu dřív ty kolečka začnou škrkat, nebo nevím, jak to říct, dřív, tak tento, tam se nedá říct, že prohraje, ale ten bude jako v defenzivě, protože tam nemůže už vyhrát nikdo na té Ukrajině. Rusi tam prostě ztratili spoustu lidí, spoustu techniky, Ukrajinci taky. Jako, když se mě někdo ptá, kdo prostě vyhraje, já si myslím, že nikdo, tam už jako nevyhraje nikdo. To už musí nějakým způsobem skončit. Sakra lidi, ale obejdu, radši nechci je potkat. Myslím si, že do konce roku to jako neskončí. Ukrajinci se připravují rozhodně jako na zimu, na boje. Ale já vlastně teďka budu posílat přes jednoho člověka, co tam veze nějakou humanitární pomoc, tak tam budu posílat balík kamarádovi a on mi prostě, ještě abych řekl, na co se připravují ti Ukrajinci. Ti Ukrajinci se připravují na to, že vlastně zjistili, že v posledních týdnech tak ti Rusové útočili o dost jako míň na tu centrální Ukrajinu. Že prostě bojuje se hodně na frontě na několika těch místech, kde se vlastně oni dost jako přetlačujou a oni přestali střílet tolik, ti Rusáci vlastně přestali střílet tolik na tu Ukrajinu, ty drony a ty rakety a prostě omezili jako to ničení té Ukrajiny nebo ten dopad. A vlastně teďka už ti vojenští ti odborníci, kteří se tím zabývají, tak prostě jako říkají, že vlastně ti Rusáci mají rozjetý jako výrobní program, oni vyrábějí určitý množství jako raket, určitý množství těch dronů a vlastně z těch trosek je patrný to, co oni střílejí, že vlastně střílejí novou produkci, že to už nejsou prostě zásoby, které měli z dřívějška pro případ nějaké války, ale střílejí novou produkci, takže to, co oni vyrobějí, tak to vystřílejí na tu Ukrajinu. A oni teďka začali střílet míň, ale jako vlastně ty výrobní prostředky Rusům jako nikdo neútočí na ty továrny, takže oni jako buď tu produkci zvyšujou, anebo prostě zachovávají stejnou, co už jako dosáhli. Takže ti Ukrajinci jsou z toho trošku takový, očekávají, že prostě ti Rusi si šetřijou, že si dělají zásoby, že si dělají větší zásoby raket a je pravděpodobný, a teď poslední dny to i ukazujou, že došlo k nějakým útokům vlastně na tu infrastrukturu, že oni se vlastně budou snažit rozstřílet tu infrastrukturu, aby znovu netekla voda, aby znovu nešla elektřina, aby nešlo topení, aby jako prostě srazili na kolena vlastně tu civilní infrastrukturu. A na tohle se ti Ukrajinci připravujou, ať už na té státní, po té státní linii, že vlastně oni nakoupili spoustu těch, že jak se to řekne, transformátorů vlastně na opravu, že hodně Rusáci střelili na transformátory, aby vlastně jako nešla elektrika, takže vlastně se v celé Evropě vyrábí transformátory a naváží se do Polska a tam jsou v těch skladech vlastně, aby nebyly na území Ukrajiny, tak tam se připravují takové mezisklady, ze kterých se rychle bude doplňovat vlastně ty zničené věci. A vlastně ti Ukrajinci se chystají na tuhle tu jako bitvu, že oni jako, tam je problém, že ta Ukrajina je veliká a oni, co se týče té protivzdušné obrany, tak oni nemůžou obsáhnout celý území. A chrání ho hlavně třeba velký města, chrání ho víceméně elektrárny a ti Rusi potom můžou zasahovat třeba ty menší nějaký třeba železniční uzly nebo ty transformátory. A vlastně oni tím, že ti Ukrajinci mají jenom omezený počet vlastně těch protivzdušných kompletů, těch raketových, tak je svezli hlavně k těm městům, aby chránili spíš ty civilisty, ale tím víc ty komplety chybí na frontě a vlastně oni o to víc vlastně proti těm Ukrajincům, kteří bojují na té frontě, tak může zasahovat to ruské letectvo a dělá tam strašné ztráty. Tam jede třeba kolona obrněných vozidel jakoby do toho kotle, kde chcou prorazit a ti Rusáci si jako už teďka odvážijou, že vlastně vyletějou letadla a rozstřílijou tu kolonu těch obrněných vozidel ještě jako v pochodovém stavu, jo, že vlastně ani nezasáhli do toho liniového boje.
je to takový kouzlo možného. Co mám informace, ale to si myslím, že už jako je víceméně i jako běžná informace, to už nic jako vás nepřekvapím. Takže vlastně Ukrajincům už dochází vlastně ty rakety té protizdušné obrany, které jsou určeny pro ty starší komplety, takže těch už jako moc nemají. Snažil se něco koupit, něco se podařilo koupit z nějakých jiných zemí, kde tyhle ty komplety byly používané, ale je toho strašně málo. Takže už jsou v podstatě plně závislí na tom, co jim dodá jako Západ, my, nebo nevím, jak to chcete nazývat, prostě ten Západ je takový divný název. Prostě ta protiruská aliance těch států, protože neexistuje něco jako jednotný Západ. Je potřeba si uvědomit, že každá ta země si řeší svoje zájmy a každá ta země podporuje tu Ukrajinu trošku z jiného důvodu a má trošku jiný očekávání, jak to dopadne, a má trošku jiný cíle, jak to bude po té válce, ale jako můžeme tomu říkat Západ, ale já bych spíš říkal protiruská koalice nebo aliance. Takže tam hrozně bude záležet teďka, jak dopadnou volby, se chystají v různých zemích. Hodně lidí hraje tou protiukrajinskou retorikou, že vlastně jako už nechcou tolik podporovat, že to stojí spoustu peněz. Takže klidně se může stát, že vlastně když ta pomoc jako se zbrzdí nebo opadne, tak v ten moment ti Ukrajinci jako mají konec, jo? Protože oni vlastně střílí to, co dostanou. Jo? Takže pokud, tak jak tady řvoutí, proruští, prostě přestanete dávat zbraně, aby byl mír, tak pokud se tam přestanou dávat zbraně a munice, tak je, ne že by prostě bylo po válce, ale začne vlastně získá navrch Rusko. A takže víceméně já vůbec si nedokážu odhadnout, kdy to skončí. Myslím si, že v příštím roce, že se bude jednat, že tato zima bude ještě taková bojová, že vlastně se bude zkoušet, kdo víc vydrží a kdo co jako dosáhne. Je klidně možný, že pokud by se vlastně ta podpora těm Ukrajincům snížila, tak ti Rusi přejdou do protiútoku a ještě vlastně získají víc území, než jako mají, a bude se potom jednat ještě ve víc okleštěné jako Ukrajině. Z mýho pohledu, já jsem vlastně říkal, že pro mě je naprosto zásadní, aby tam přestalo to ubližování těm lidem, těm ženám a dětem. Z toho, že ten konflikt je jako zamrzlej víceméně v nějakém prostoru, v té fronty, která se zase tak moc nehybe, a že tam v tom prostoru už není moc těch civilistů, tak z mého pohledu je to jako dobře, že vlastně pro mě je to dobrý, že vlastně tam se už tolik jako neubližuje, neznásilňuje, nezabíjí, nepopravuje. Druhá věc je ta politická budoucnost té Ukrajiny, ta teď bojuje jakoby za to, co z ní bude nebo nebude. Hodně častá otázka, jestli si myslím, že se udělá mír tím, že se přestanou dodávat zbraně té Ukrajině. Já úplně nevím, kdo na tohle to přišel. Já si prostě myslím, že je to vytvořená informace, že toto je typická jako dezinformace, která se šíří mezi lidí, kteří tomu vůbec jako nerozumí a jim to dává smysl. Míň zbraní, žádný bojování, mír. To, co tam vnímám já na té frontě, takže trvalý tlak po celé té linii té fronty, tak tam nejde o to, že by se bojovalo na třech místech, protože zhruba teď se zhruba na třech místech bojuje a všude jinde je relativně klid, protože navíc ani jedna ta strana nemá jako bojový prostředky. Je to takový vyvážený, ale není to jako, že klid, že tam proti sobě ty armády sedí a nic nedělají, ale představte si to, jak když byste se s někým přetlačovali jako páka, jo? Že prostě máte ruku a někdo drží tu vašu ruku, a vlastně se jako přetlačujete a prostě máte úplně přesně stejně síly, takže vy jako tlačíte vši silou, ten protivník tlačí vši silou, ale zároveň jako se to nehybe, ty ruce, jo? jsou jakoby nehybný. Všem okolo se to jeví, že se nic neděje, ale jenom vy víte, že v té ruce vyvíjíte veškerou sílu, kterou jste schopni, a ten protivník na vás tlačí veškerou tou silou, kterou jste schopni. Takhle to teď probíhá na té frontě. Ty vojáci jsou sice o sebe jako opření, ale pořád zkoušují, kde je slabší, kde je silnější. Nejsou to nějaký velký útoky, ale pokud by jakákoliv strana přestala dostávat munici a posílí a potraviny a všecko, co potřebuje, z té ukrajinské strany jsou to hlavně zásoby vlastně od nás, od Západu, a z té ruské strany jsou to dodávky vlastně z toho centrálního Ruska, tak jakákoliv strana, která by byla tímhletím oslabená, že přestane dostávat ty dodávky, tak v podstatě ta druhá strana tím tlakem jako zatlačí a ta fronta se pohne. A teď je souboj o to, jako kdo
kdo dokáže ten tlak ustát. Na jedné straně, pokud by vlastně tím politickým rozhodnutím tady po volbách prostě přišli v těch západních zemích jako k tomu velení, tak jako lidi, kteří už ty Ukrajince podporovat nebudou chtít a přestanou se tam dodávat zbraně, tak samozřejmě ti Ukrajinci budou v ten moment slabší a ti Rusi je poženou až někde zase ke Kyjovu. Ke Kyjevu, já říkám Kyjov, protože já jsem hodně s Polákama, já to slyším furt, oni říkají Kyjov, v Kyjově, jo, jako to je jedno. Takže vždycky se mi smějete, ne, Kyjov je jako u nás a to je Kyjev, jo. A to sami zase se snažil dosáhnout ti Ukrajinci, že vlastně se tlačí někde tam jako snažil se provalit tu frontu a to nejde o to, že by chtěli osvobodit území, ale snažil se vybojovat nějaký území, aby oni dosáhli třeba dělostřelectvem na ty přepravní trasy těch Rusů a pokud by jim je dokázali ostřelovat třeba těma raketama nebo tím dělostřelectvem a zabránit jim vlastně v přísunu těch vlaků s tou municí, s lidma a to tak vlastně zase oslabilo ty Rusy a můžou potom následně třeba na jaře potom posunout tu frontu. Takže je to, nemyslím si, jestli jsem na to odpověděl dostatečně jednoduše, nemyslím si, že když přestaneme dodávat zbraně Ukrajincům, takže okamžitě začnou jednání, myslím si, že ne, myslím si, že když bychom přestali dodávat zbraně Ukrajincům, tak dojde k tomu, že ti Rusie zatlačí, co nejvíc to půjde, a jednat se bude až potom, anebo prostě potom ta Ukrajina už jako padne, jak se na to někteří z vás těšíte, jak to tady jako píšete, že potom jako padne, nastolí se tam nějaká loutková vláda, ta pomoc přestane, ta západní a v podstatě to dopadne jak všude, že jak jsme se vždycky vykašlali na každou tu zemi, kde jsme se nejdřív angažovali, slíbili jsme jim různý výhody a pak jsme se nevykašlali, odešli jsme. Tak i tenhle ten scénář se může klidně stát na té Ukrajině. A tak, jak sílí to veřejné mínění, tak ani tohle já osobně jako nějak nevylučuju. A potom tady budeme mít další vlnu jako uprchlíku, samozřejmě, jako asi i větší, než byla. Abych se dostal k tomu balíčku, já jsem to zase jako zakecal, tak oni vlastně ti Rusáci připravují si ty rakety, vypadá to, že budou jako až vlastně udeřil mrazí, že se jim budou snažit rozbít tu infrastrukturu. A já jsem vlastně připravoval ten balíček, co jako po mně chtěl, a on chtěl po mně velký svíčky, jakoby hrobní svíčky, ale takový ty veliký, jo, oni třeba hořijou 3 dny. A tak jsem mu psal, nemám ti koupit prostě jako pakl, jako malejch, nemáš to jako lepší, než se tahat z toho velkou. On říkal, ne. Já to právě potřebuju, že oni měli už minulou zimu takový jako problém, že vlastně třeba došlo k tomu, že byla přerušená ta elektřina, přestalo jít ústřední topení a oni třeba celá ta rodina se jako stáhla v tom baráku do jedné místnosti, kde měli nějaký nouzový kamínka nebo prostě nějaký petrolejový prostě to, kde jako mohli prostě si udržovat jakž tak teplotu, byli děcka v bundách a v té jedné místnosti jako přežili. Ale vlastně měli velký problém, že spoustě lidem popraskali radiátory, jo? Že vlastně měli je naplněný vodou a tak jak ten barák vymrzl, byl v podstatě pod nulou, tak mu popraskalo ústřední topení. No a každý může říct, ježišmarja, tak snad si umělo vypustit ty radiátory, jenomže to je zase, že vy nevíte, jestli jako vám to ústřední topení spraví za měsíc nebo za týden, nebo třeba dneska vám to rozbijou. A druhý den oni to jako spraví, takže každý vždycky doufá, že vlastně ta dálková doprava toho tepla půjde, nebo naskočí ta elektrika a znovu bude moct naskočit ten kotel, takže každý si tam chce nechat tu možnost, jo, ty radiátory jako naplněný. A oni právě ty svíčky začali používat v tom, nebo třeba museli odejít, jo, na 3 dny, na 2 dny z toho baráku. A vlastně i by to fungovalo, tak to jako prostě vyplí, jo, netopilo se tam nic. A oni si ty svíčky dávali pod ty radiátory, že jako zapálili. A vlastně ta svíčka dělá nějaký malý teplo, jo? Já nevím, jestli tam dávali 1, 2, nebo 4, nevím, jo? Tohle to jsem se jako neptal, ale zjistím to. A vlastně oni si tam dávali pod ty radiátory ty svíčky a ta svíčka hořela v podstatě 3 dny a dělala aspoň nějaký malý teplo, že v té místnosti, byť třeba i v té místnosti bylo jako pod nulou nebo to, tak ten radiátor byl ještě v takovém obláčku teplého vzduchu, že jako nezamrzl, jo? Takže je to další taková možnost, jak oddálit tu katastrofu, oddálit tu destrukci toho topení. Asi by to chtělo jako vychytat, nevím, jestli trubky obalili hadrama, teď už jako fabuluju, ale jak se to jako dělává, že aby to jako nevymrzlo a to. A vlastně ty topní tělesa, tam se to jako prostě pod tím zapálilo, jestli se přesto i dal třeba nějaký alobal, aby to jako směřovalo ten teplý vzduch. Dá se vymýšlet všecko, to nechám jako na vás, jo, takže
To jsem vlastně vám chtěl říct o těch svíčkách, že to je takový hodně dobrý jako nápad a relativně jednoduchý, že právě ty dlouhohořící svíce, ty veliký, co se tady používají na hrobečky, tak můžou mít velký význam v té válce, pokud třeba potřebujete odejít na 2-3 dny z baráku, ale nechcete, aby vám to jako tam rozbilo, ty radiátory popraskaly, tak takhle se to může nouzově vyřešit. Pak jsem se ještě ptal, jestli má nějaký vychytávky nebo tak, a on mi jako říkal, že už je třeba dobrý, když dostanete povolávací rozkaz, tak samozřejmě sebou si nebrat milion jako věcí, tahnout se s velkou taškou, nevíte, co budete potřebovat, ale rozhodně je dobrý, když třeba máte doma manželku nebo maminku nebo prostě někoho, kdo vám bude schopný posílat balíčky, tak už si dopředu nachystat věci, ve smyslu třeba potřebuju prádlo, jo? Potřebuju kvalitní termoprádlo, protože tam budu přes zimu, tak si ho už nechám nachystaný doma, prostě seženu si takový, jaký mi vyhovuje. Jo, já vím prostě, jak je pro mě nejlepší, jestli nějaký z umělých vláken, nebo prostě nějakou bavlnu, což jako si myslím, že už nikdo dneska nepoužívá, nebo nějaký merino vlnu, jo, nebo tak, protože a už to mám prostě nachystaný a pak jenom manželce napíšu, nebo zatelefonuju, nebo zamailuju, prostě pošli mi to zelený termoprádlo, nebo ten balíček, co tam má, nebo ty a ty ponožky. Jo, prostě máte pakl vyzkoušených ponožek, které jsou výborné do vojenských bot a je to prostě lepší a jednodušší, než abyste manželce říkali, sežeň mi nějaký teplý ponožky, sežeň mi nějaký termoprádlo a pošli mi to. Jednak v zimě, když to bude zhánět, když vy to budete potřebovat, tak už to bude 5x dražší na černém trhu, nemusí sehnat vaši velikost a třeba koupí něco, co se vám úplně nebude jako hodit, jo? Co prostě nebude pro vás funkční. Takže už dopředu si nakoupit tyhle ty věci, být je sebou, nemusíte tahat na tu válku, do té války, na tu vojnu, ale prostě máte to připravený doma a vlastně napíšete si pak manželce nebo nějaké blízké osoby, ať vám to pošle. To se mi zdá taková dobrá, jednoduchá vychytávka. A ještě druhá je, že tam se hodně vykrádají balíky. Jo? Prostě vy, co zase máte rádi Ukrajince nebo prostě ten ukrajinský odpor, tak zase druhá taková chyba je, že si tyhle ty lidi moc idealizujeme. Ne, je tam obrovský problém s kradením, s vykrádáním zásilek, s zbraním úplatků, jo, prostě je to válka, je to nouze a ta vzbuzuje v lidech jak to nejlepší, tak i to nejhorší. Takže velice často se stává, že když se posílá balíček nějakému svému tátovi nebo manželovi na vojnu, takže prostě půlka se ho prostě vykrade. Udělá se jako, že se prorazil někde, udělá se do něho díra a prostě někdo tam stačí ruku a vybere z toho pár věcí. Na tohle to je docela dobrý, když nachystáte balíček, máte ty věci, tak je vlastně slepit k sobě a udělat z toho takovou hroudu, jo? Že vlastně máte, já nevím, tam nějaký jídlo, nějaký cigarety, nějaký ponožky a prostě máte to všechno zabalené třeba do jídlitovej sáčku a teďka koupíte izolepu, lepicí pásku a omotáte to prostě celou tou páskou, uděláte z toho takovou kouli nebo takovou hroudu, která se vleze prostě do toho balíčku a ještě to můžete třeba dát do třech igelitek jako do třech tašek igelitek, jo, prostě, aby to bylo takový kompaktně zabalený. Ono jednak je to takový pak protinárazový, že to skutečně jako dojde v pořádku a hlavně, když to někdo jako třeba protrhne a stačí tam tu ruku, tak narazí na tu hroudu a už se mu třeba nechce, jo, to nějak kuchat nebo do toho jako jít, to už je pro něho jednodušší chytit další balík. Někteří takový vychcánkové dělají takové věci, když třeba vozí ty balíky, různý ty přepravní firmy a různí pošťáci a různí co s tím prostě přijdou do styku, tak mají nakoupený k mobilu takový ty, jak se to jmenuje, ta kamera, ta stetoskopie, prostě taková ta tenká kamera, jo. Oni tím kontrolují třeba různý úzký díry nebo prostě nějaký kanalizace. Teď si ho nevzpomenu na ten název. Nějaká inspekční kamera na AliExpressu je toho plno, je k tomu třeba 5-metrový kábel a to si prostě připojíte do notebooku nebo k mobilu a vlastně tu kamerku zasunete, kam potřebujete jít třeba do motoru auta a podíváte se, kde je co a zjistíte to. A tohle to používají, že vlastně prorazí třeba jenom tuškou nebo šídlem, prorazí stěnu toho balíčku a dají tam tu inspekční kameru a vlastně zjistí často, co tam třeba jako je, jestli to vůbec mají vykrádat nebo ne, takže vám pak třeba přijde balíček, možná se vám to stalo i třeba v Česku, že vám přijde balíček, je v něm takový jako otvor a jako si říkáte, na co to jako narazilo a třeba to někdo právě zkoušel právě tady tím, že tam jako vlastně strkal tu kameru. Je to prej poměrně častý a dá se tomu dobře pomoct tím, že se ten balík obalí, udělá se jako ta hrouda. Samozřejmě, když tam někdo chce vlíst a má nějaký
podezření, že je tam jako něco zajímavého, tak ho to jako nezachrání, ale prostě když někdo s tím autem zastaví a má prostě 10 minut, aby prošel 20 balíků a vybral si třeba jeden, který, ze kterého půlku vykrade, tak vezme vždycky ten nejjednodušší, jo? Prostě podívá se do pěti a vezme si ten nejjednodušší. A když je tam nějaká hrouda obalená prostě hnědou lepící páskou, nic neštěrchá, nic nevoní, nic to, tak jako je pro něho jednodušší vzít si ten další nějaký balíček. To je asi všechno, co jsem chtěl k tomu říct. Já to nechci úplně rozjíždět, já bych mohl o tom vykládat jako pořád jako pryč, hlavně o tom politickým. Já si myslím, že jsem se toho zhostil dobře teďka i za ty peníze, co jsem dostal. Pokud se vám ty videa nelíbijou, pište mi to do komentářů. Pokud se vám líbijou, pište mi to taky. Ať to ti ostatní lidi vidíjou, že tohleto téma je třeba pro vás důležitý. Nevím, co k tomu říct jinýho. Pokud máte konkrétní dotazy, pokud chcete, abych v tomto tématu pokračoval, prosím, teď si tady dám QR kód, pošlete mi peníze, pokud je to pro vás zajímavý. A ne, není mi to blbý, ne, není to žebrání, je to moje práce, pokud vás moje názory zajímají, není nic špatného na tom, pokud se mě rozhodnete nějakou velice malou částku podpořit. Ono nejde o to, aby jeden z vás mi poslal výplatu nebo půl výplaty. Je důležitý, aby prostě hodně z vás mi poslal nějakou symbolickou částku. Ono se to nastřádá, ty peníze jsou stejný, ale já hlavně vím, že vás to jako zajímá. Jo? Takže je to pro mě i zpětná vazba. Spousta lidí něco pochválí, spousta lidí něco pohaní, ale pokud za to nedají peníze, tak se to nedá brát úplně jako vážně. Takže pokud chcete podpořit mě, podpořte mě. Pokud se vám moje informace a moje názory nelíbijou, napište mi to do komentáře a podpořte někoho jiného na internetu, kdo říká z vašeho pohledu názory, který vám zní lépe a vyzlahodněji. Myslím si, že pokud se všichni naučí podporovat lidi, kteří z toho jejich pohledu za to stojí na tom internetu, tak vlastně pomůžete vyrůst vlastně lidem, kteří jsou podle vás hodnotní. Ale to asi víte, to tak jako nebudu vás školit v takovýchto jako základních věcech. Některým lidem to dochází, je docela dobrý podporovat svoje tvůrce. Někteří lidi v tom pořád vidí něco jako špatného. A je to každého právo. Děkuju vám, že jste mě poslouchali, kamarádi. Jsem moc rád, že můžu být takhle s vámi v kontaktu, protože je to hodně dobrá cesta pro člověka, který je založený samotář, ale zároveň chce se o těch tématech bavit a chce dostat tu zpětnou vazbu. Být není vždycky úplně jako příjemná. A než mi teďka napíšete, že prostě kdyby se zvěnoval tomu přežití a tomu, tak bys udělal líp, pro mě je tohleto přežití. Pro mě je tohleto ohrožení. Já si myslím, že pokud ti Rusi dostanou v budoucnu možnost, a oni ji dostanou, protože Němci se zase zafixují na svých hranicích, jak to teďka už vidíme, a tu východní Evropu, v uvozovkách východní Evropu, těm Rusům zase nechají. Pokud padne Ukrajina, myslím ve smyslu politickým, pokud se tam znovu nastolí nějaký proruský režim, padne Slovensko, protože ti, jak se ukazuje, tak ti historicky tíhnou k takovýmhle. Prostě bojím se i o Slovensko. Poláci, ti si jedou po své linii, ti se o nás starat nebudou a my tady jsme jenom prostě křiklouní, o nás nikdo bojovat nebude. Pokud nebudeme bojovat sami, o nás nikdo bojovat nebude. Takže jestli budeme mít za chvilku za hranicema za pár let prorusky Slovensko tak a Maďarsko, tak co my tady sami. Takže pro mě toto je survival, toto je přežití. Tyhle ty videa, je něco jiného točit nějaký videa o válce v Afghánistánu. Spousta lidí si na tom tenkrát dělalo zhlídnutí a jméno a já nevím co všecko, mě to zase tak nezajímalo. Natočil jsem 2 nebo 3 videa z Afghánistánu. Bylo to pro mě prostě daleko a byl jsem hodně protiamerický. Vzpomeňte si na to, co mi zase vyčítáte, že jsem proamerický. Ne, nejsem, jsem protiruský a to neznamená, že musím být proamerický. Ta válka je hodně blízko a velice brzo se nás bude hodně týkat. Ať už dobrým nebo ve zlým, ale nevyhneme se těm dopadům. Děkuji vám, že jste mě poslouchali. Pište mi vaše názory. Budu si je číst, slibuju. Každý jeden názor si přečtu. Pokud se vám video líbilo, pochvalte mě. Pokud ne,
Tak mi vynadejte slušně. Ať se vám daří, borci. Ať se vám daří, kamarádi. A všechno dobře dopadne. Ať se vám daří. A kamarádi, budete-li mě chtít podpořit, navštivte prosím můj Army Shop www.vlkodlak.cz. Díky moc.